Chodíte světem a díváte se na naši mládež. O, puberťáci, to je šílený, mají problém s autoritou, žádný respekt ani úcta, v pokojičku nepořádek, na uších sluchátka, jenom umělá inteligence, co z nich bude? To, co z nás. Já jsem měla pubertu, vy jste měli pubertu, prezident měl pubertu, papež taky, váš ředitel taky, protože je to přirozené mít pubertu. Když se narodíme, šedý mozek máme a naším úkolem je ho zmyelinizovat. Myelin se vytváří vlastně bílá hmota. A jak se narodíme, 5 smyslů máme. Obalíme instinkty. Potom jdeme do limbické části. To jsou pocity, emoce. A tak děláme nějaké činnosti. Čím vícekrát činnost uděláme, tím lépe se vytváří spoje, které jsou obalené myelinem. A v té pubertě spoje, které nechceme, odstraníme a vytváříme ty, pro které máme talent. Třeba pro hudbu. Kdo miluje hudbu, hraje více a více. A tak se díváme v té pubertě a stojíme přesně na hranici před tím rozumem, před tím neokortexem, protože v pubertě začínáme myelinizovat ten náš rozum, ten neokortex. Takže puberťák i ví, co má dělat. On je rozumný tvor. Jenomže tak nějak nemůže. Emoční mozek je předehrátý, hormony padají, amygdala pleská a neokortex, ten se jenom tak jako dívá a pomaly dobíhá, nemá dech ani sílu ty emoce a hormony nějak zvládnout. Nechme je, i my jsme to prožili, je to přirozený proces.